prosím také pana Patrika Holomka, aby přišel. Pozdě, ale přece máme zde fixu. Vypsaná fixa je jedna z nejlepších současných českých stupňů. Škola, vy někteří máte špatný rukopis. Neumíte psát, neumíte se ani podepsat. Podívejte se na Petra Švancaru. Podívejte se, Igore, tleskáme panu Liboru Doškovi, který vstřelil za svojí Tak samozřejmě mě to těší, protože děti nelžou, vždycky řeknou všechno tak, jak je, a strašně rád je vidím sportovat, protože bohužel žijou v době dnešních elektronických věcí, a proto jsem šťastný, že tato akce je, že se tady dělá něco právě pro děcka, tak proto mě to těší. Jsem rád, že kemp roku 2016 vyšel skvěle a zakončili jsme to perfektní akci v pátek z Uru za rekordy. Opět tady byl Petr Švancara, který vyrovnal rekord bráchy, 6 tyček trefil, a jsem rád, že děti se nesedí na počítači a věnují se fotbalu po celý týden kempu. Jo, ten dnešek byl výborný a strašně mě to tady baví. Konec. Prostě být u své soutěže a předat cenu pro nejlépe skákajícího hráče. Žení, všimněte si, když se předává cenu, za chvilku někteří z vás dostanete cenu. Dobrý, díky. Hezký Alenko. Jo, pak bude mi hlasovat. Tak, prosím. Tak Patrik se dal ceny. Jak se ti to tady líbilo, šlo to? Dobře. A co tak asi bylo podle tebe nejlepší? Kličky a nožičky. Jo.